Helena Válková je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Profesorka Helena Válková je poslankyní parlamentu České republiky, bývalá ministryně spravedlnosti a zmocněnkyně pro lidská práva. Zmocněnkyně vlády. Vlády, to jasně, to každý, ano, to každý ví. Pozoroval jsem, paní profesorko, před pár dny přenos z parlamentu, kdy zpěvák Daniel Landa prezentoval svůj manifest a vlastně prezentoval svoji petici. Mm. Vy jste tomu předsedala. Jaký je z toho celého výsledek? To veřejné slyšení se odehrálo skutečně 5. ledna v úterý mezi 14. a 16. hodinou ve sněmovně. Bylo to pod gescí petičního výboru. Zúčastnili se toho jak členové petičního výboru, tak poslanci, kteří měli zájem, a všichni ostatní s ohledem na nouzový stav a 5. stupeň byli jenom na streamu. Přesto ty ohlasy jsou docela dobré, co jsem slyšela. Sledovanost byla vysoká. A já sama, když jsem původně ten vanický manifest četla a hlavně viděla těch 17 tisíc v době konání veřejného slyšení, již 20 tisíc podpisů, tak jsem byla překvapená, protože ten obsah je takový hodně obecný. On už v tom svém úvodním slovu, pan Daniel Landa, zpřesnil ten manifest, on ho tam přečetl, ale komentoval ho a vlastně došel k takovým třem závěrům konkrétním. Obrátil se, to bylo na poslance a na vládu, s požadavkem, že by chtěl, aby vznikla nějaká platforma složená z odborných kapacit, které je ochoten dodat nebo zprostředkovat, a měl tím na mysli odborné kapacity, jak jsem minimálně já a ostatní pochopili, z těch lékařských medicínských kruhů, které budou třeba zastávat i alternativní názvy k té oficiální linii. Čili rozšířit tu odbornou platformu těch, kteří rozhodují o tom, co je ideální, jak by se mělo dál postupovat. Ve věci covidové pandemie. Tak. Druhý požadavek jsem si napsala, byla záruka toho, že dojde k naprosté dobrovolné vakcinaci. Že nebude nikdo znevýhodňován záměrně, restriktivně, represivně tím, že se nepodrobí vakcinaci. Že to bude opravdu dobrovolné rozhodnutí každého. A třetí taková výzva bylo, že bych chtěl, aby jsme více konstruktivně společně jednali. To znamená, aby měli možnosti občané, občanky a občané, kteří nejsou slyšet, nejsou ani v parlamentu, ani ve vládě, ani nejsou mediální hvězdy, aby měli možnost vyjádřit svoje, on to řekl několikrát, proto jsem si to zapamatovala, zoufalství, nářek, nespokojenost, frustraci, úzkosti, deprese nad tím stavem, a aby se k tomu přihlédlo. Přitom zaznělo v tom vystoupení, ano, vy nás sice ochráníte, a já musím potvrdit v tomto směru jeho pravdivost některých těch tezí, jako třeba seniori se na mě, jako na zmocněnkyni obrací, že už neviděli 3 měsíce své blízké a potomky od covidu, ale my podlehneme třeba úzkosti a depresi a někteří slabší jedinci psychicky nemusí už mít chuť žít dál. Takže to tam zaznělo. A pan premiér potom vystoupil, protože samozřejmě se to týkalo nejenom poslanců, ale i vlády. Za vládu tam byl pan premiér online, přítomen byl pan vicepremiér Havlíček, pana ministra kultury, kterého tam chtěl pan Landa ve vztahu k různým kulturním otázkám, tak se nepodařilo tam mít. Poslal za sebe náměstka a pan Landa řekl, že v podstatě žádnou otázku neformuloval na kulturu. Takže pan premiér řekl, že ty požadavky takhle, já jsem ještě zopakovala, jsem se to dobře zachytila, jsem se řídila to jednání, takže jim vyjde vstříc, že se nebrání tomu, aby mu dodal jména těch odborných kapacit, které rozšíří ten tým. Pak řekl, že může zaručit, a já jsem ho vzala za slovo a zopakovala jsem to. Pan premiér opravdu vydal veřejný příslib, to šlo na mikrofon,
naprostou dobrovolnou vakcinaci, bez toho, že by byl někdo postihován za to, že se jakýmkoliv způsobem nepodrobí. Mě to překvapilo. To zaručuje zákon přece. No, hlavně tohle bylo podle mě nadbytečné, protože vakcinace je zásadně, přesně jak vy říkáte, dobrovolná, nikoho nemůžeme nutit. Ano. Takže, ale zopakoval to. A to poslední, jako, že se dá větší prostor těm, já to teď trošku zjednoduším, zoufalým lidem, které není slyšet. Pan Landa říkal, že bude 10. ledna pořádat něco na Staroměstském náměstí. On říkal, já nejsem proti, ale nemůžu jednat se všema zoufalýma lidma. Jsme se domlouvali a říkali jsme, tak ať jsou tam zástupci, ale myslíme si, že ten prostor a platforma tady je. A kritizovala se v průběhu toho veřejné slyšení taky mediální rovina. A myslím si, že tady je na místě říci, že média by měly více využít té své obrovské moci, a já jsem ji několikrát pocítila na vlastní kůži a je obrovská, a trošku vyvažovat, jako nejenom ty depresivní zprávy, ale třeba i pozitivní. Uzdravila jsem se, konečně jsem viděla vnoučata, není to tak strašné, nebojte se, vydržme to. Jo, a to já neslyším, já slyším tak. O přeplněných krematoriích.